lidi, dneska to bude jak nahrát video na YouTube, mám 99 odběratelů, dáte tady nahrát video. Potom vyberete jaký video, jakýkoliv, a te, třeba já dám zrovna tohle, napíšete název. Železniční přejezd lich. Gov. Tečky nemusíte dělat, tady máme až 97 playlist. Tohle já poloudávám málo kdy, jo, to je podle toho, jak se mi chce. No, klikneme na další, tady vybereme, není určeno pro děti, není, tady můžeme omezit na diváky 18 let nebo ne, já dávám většinou, že není, dáme nahrát, a když takhle nahráváte videa, tak dáte zase znovu vytvořit na to plus o, tady, tady napíšu od jest polské ho, vla ku vlaku ze ježiši, sorry, automatické opravy ze c lich uh, lichkov. Dáte tečku. Máte nějaký, no bohužel nemám. Ten nevadí. A když ho tak máte, tak dáte další. Není už nemůžete dát ano, to zase nemůžete tady, tady můžete. Tak, takhle to já dělám. Ale teď pokud se mi podaří dát premiéra nějakého videa, tak to dám. Ale 18.24, tak tady mám hotovo, takže bych měl dát třeba tohle. To je, takže, železniční přejezd o poč no, pod Orlickými my orlický me, ho my tak přijedu playlist to mechanické závory mm, dáte tady další Není určeno pro děti, nebo ano, to je, to je vaše věc, nahrát. A mě, je to, ale... uh, potom tady dělám další video. Omlouvám se, že jsem nedal premiéru, já jsem zapomněl. Dáte železniční přejezd. Mám to tady někde? Nemám, Ježíši. O počno pod. Ne. Or lidský my ho ra, my. Co zráte? Uloží do mechanické závory ne, neplánovat. Dneska je o, dneska je vlastně počka. kolik je, jo, 35. Sorry, že já jsem se musel podívat. Když to dáte na dnešek, tak dáte je 18.25, takže 18.35. O, to by šlo. Dáte OK, nastavit jako premiéru. Další, není určeno pro děti, nahrát. Podívám se, máme ještě nějaký video na nahrání. Už asi ne, tak to bude všechno. Tak čau.